Čau lidi, takže to udělám Poblis. Vítám vás u našeho čtvrtého a zároveň posledního videoblogu. Rozhodli jsme se přestat s točením, protože máme málo zpětné vazby a nějaký reakce na nás. Všichni nás jenom hejtujou, nadávají nám. Takže vidím, že to nemá smysl, takže končíme. Takže podívejte se za chvilku, až kecám na naše poslední video. A díky moc vám všem, kterým se to líbilo a prostě uvidíme se třeba na soutěži. Mějte se, čau, Pavlis. Pomoc! Jsme Sparovi! Nazdar! Měli byste se teďka vidět. Čau, lidi! Takže zrovna jsem měl zpět na celý na pár nový výbor. Udělali jsme si vás na začátku video takovou trošku srandu, protože tohle ten video bylo čtvrtý, bude takový trošku odlehčenější, protože se nám nepodařilo natočit moc kvalitního materiálu, protože se nám nepodařilo sloubit nějaké časy tréninku, protože samozřejmě všichni vidíme jinak do práce a podobně. Takže v tomhle videoblogu si dáme takovou část hlavně kecací, budeme vám povídat o tom, protože bude různé disciplína, verze a další kece. A uvidíte trénovat jenom Moni Prohrou, která přijde po tady tom. Na začátek bych chtěl samozřejmě udělat velkou děkovačku. Určitě bych chtěl hlavně poděkovat Mikeovi z kulturistika.com alias Michal Likramlovi, že si borec, to tu uznáváme. Zveřejnil naše videoblogy na jednom z největších portálů na cvičení vůbec, kulturistika.com. Takže to vy a webu kulturistika.com patří velký dík. Děkujeme za podporu a za to, že propagujete náš sport na vašem webu. Takže díky moc. Tak, dalším lidem, kterým bych chtěl poděkovat, tak jsou určitě tvůrci supertrener.cz, který nám napsali respekt. Respektují nás a my respektujeme vás, takže vy jste další borci a moc vám děkujeme za kladný hlasy. Takže v tomto našem čtvrtém videoblogu, který bude takový trochu lehčí, bude to hlavně ta část vlastně mluvená, takže vám budu popisovat ten trojboj, ukážeme si disciplíny podle pravidel, ukážeme vám výbavu, řekneme si něco o doplňcích a takových těch věcech, které k tomu patří, co by mohli zajímat nezainteresovaný lidi. Museli jsme splnit to, co jsme slíbili v druhém a třetím videoblogu, že tuhle tu část uděláme. Takže doufám, že nespamíme vás na vše skvělé fanoušky a těšte se v pátém videoblogu, určitě zase bude trénování celého našeho dílu. Takže díky moc vám všem a teď se vrhneme na to, co vám chceme prezentovat pro tuto všechny díle. Takže my začneme ukázku nějaké rubikový. Mezi úplně základní výborů, když se rozhodnete dělat jakýkoliv svůj sport, ať je to stírání, to, no, tak strongmany, takovou, že teď nevím, zkušenosti vlastně z tady těch předlužích sportů, hlavně silový trojboj, tak patří spirenský pásek. Je to vlastně pásek, který vám zpevňuje bederní část, to vám potom ukáže pěta, chci vám teď to ukázat na nějaký typy pásku, jaký můžou být. Takže tady jsem čtvrtý kožený, úplně řekl bych asi úplně nejlepší pásek, co může být, vydrží úplně jako věčnost, jo? Takže já už používám 6 let a věřím, že mi ještě aspoň 10 let vydrží. Proto tady máme jiný typy pásku, tady to je střední třída, to je trošku z měkčí kůže, takže je vhodnější třeba pro začátečníky, tady to je spíš pro pokročilý, dá se koupit na Nudist.cz a nebo taky třeba na GoMetalu. Pásky jsou centimetr silný a je to po celé délce toho pásku, takže já vám ukážu, tohle to je nějaký XXL, je to jedno přeskové, takže to je asi nejlepší na zapínání jenom jednu přesku, protože když máte dvě, jako třeba tady u toho začátečnického, tak s tím zažijete fakt košní chvíle třeba na soutěži. Tak a potom je tady třeba třetí typ pásku. Tak, to je vlastně jeho předvímání. Ten je asi půl centimetrovej, má měkčený tady ten střed, je to kulturistický pásek na cvičení, hodí se třeba na bench, no. Když nesnesete třeba tak vlastně široký po celé straně, tak ten má uší tady konce. Takže ten doporučujeme asi začátečníkům, dají se koupit, já nevím, za 3-4 stovky, takovýhle pásky. Když máte nějaké už ty opasky nakoupené a tak dále, tak určitě jsou důležitý bandáže. Nejdůležitější bandáže vůbec hlavně teda na bench press, ale to má i na dřep lépe u kýčinku, tak jsou bandáže na zápěstí. Takže zase několik druhů, my tady máme pro vás na ukázku dva. Takže první jsou bandáže od metalu. Speciálně ukážeme vám potom za chvilku na pendovi, jak se bandáže vážou. Potom tady máme nějaký THPčka. To jsou zase spíš pro začátečníky, jsou krátký. Jsou krátký, tady to jsou 80 cm, takže to už jsou pak ty bandáže. A ale to je spory takový. A ty metalácky se dají víc napínat, takže řekl bych, že to jsou víc profi a hlavně nejsem se ani jistý, jestli se dají používat třeba v federaci IPF. Myslím, že to je hlavně open federaci a pro federaci, kde vlastně jsou limity na to vybavení daleko povolnější a můžete použít vlastně
tvrdší a lepší vybavení, že takže. Když pořídíte pásek a bandáže na závěstí, tak vlastně byste měli pořídit bandáže na kolena, kvůli dřepy. Přesně tak, jsou bandáže na dřepy, existuje spousta druhů, tady máme na ukázky dvoje. Mám tady zase černý metalový, který jsou ze stejného materiálu, jako tady ty na zápěstí. A já mám tady Black Mamby. Black Mamby, to je vlastně to je ty bandáže, jsou o něco tvrdší, už se natahujou. A myslím, že jsou taky 2,5 metrový. Tady ty metaly jsou taky 2,5 metrový. Na rozdíl třeba od IPF se právě můžou používat 2,5 metrový bandáže. IPF jsou jenom 2 metrový. A takže vám to umožní líp omotat to koleno, líp ho zpevnit a něco víc vám ty bandáže pomůžou samozřejmě. Čím tvrdší materiál a čím líp je máte navázený, tak tím víc vám to střílí od spoda. Ty bandáže hlavně používáme, tak jednak kvůli tomu, že přidávají, ale hlavně vám to zafixuje a zpevní koleno a eliminuje to vlastně nějaké zranění a trošku to ulehčuje těm bazům kolení a podobně, takže je to určitě i bezpečnostní pomůcka, nejenom vylepšovák. Tak to samé vlastně je ty bandáže na zápěstí. Ty vám taky vlastně fixují do zápěstí, brání vás nějakému zranění, potom ukážu na Pindovi, ne to zranění, ale ty bandáže. A samozřejmě líp taky svíráte činku, když to tady máte stáhnutý, tak fakt jako vy, když zvrátou všichni váhy dá třeba kolem 200 na bench a podobně, tak to si můžu představit. Znám pár bázů, který to jezdí bez bandáží nepoužívají. To samé i lidi, kteří nepoužívají bandáže na kolena a vidějí velký balíky, takzvaně jenom čistě rád. Prostě absolutně to odsuzuju, neuznávám to, když někdo jezdí kvůli dlouhodobě. Taky, kdyby jsi nějaký člověka, který jezdí celý život rád dřepy, velký váhy, no nejezdí celý život, že jo, protože někdy prostě po nějaké době se mu kolena postrali, nebo se mu něco stalo, prostě přijde dřepek a podobně. To samé s páskem. Nepřetěžovat ty záda, kvůli těm bedrům a těm spodním zádům, vlastně nějaký, těm stabilizátorům celého toho těla, a bohužel pásky nevyšší váhy. Ale samozřejmě až když už máte nějaké zkušenosti se cvičením, je drive. Takže to jsme řekli něco k nějakému základnímu a profi vybavení, který byste měli používat odpěduje a co vlastně tady ten sport vyžaduje. Takže my vám teďka ukážeme motání bandáží. Takže máme tady figuranta Pindu, ten si bude motat bandáže Black Mamby 2,5 metrové. Takže ukážu vám obě dvě nohy, takže začneme levou. Tak, chtěl bych říct jenom, že je spoustu prostě možností, jak ty bandáže můžete motat. My vlastně začínáme na začátku dělat úplně kříž. Můžete buď to začít ze zhora nebo od spoda, Pinda začíná od spoda. Vlastně zafixuje to koleno křížem. Chtěl bych říct, že tohle je vlastně super vlastně metoda motání bandáží, že vám to koleno to fakt zafixuje a jednak vám i o něco víc přidají, než když to motáte jenom rovně nahoru, to prostě budete mít ty nohy hezčí, nebudete mít, já nevím, poškrábaný a nebudete mít nějaký hematomy, ale na to mi nehrajem, takže. Takže tady jste viděli levou nohu a teď vám Pinda ukáže ještě pravou nohu. Čím silněji ty bandáže utahujete, tím více z nich můžete vytěžit a tím více vám vlastně pomůžou. Takže ty bandáže se určitě používají na vyšší váhy. A nebo pokud má někdo nějaký problémy s kolenama a podobně a chtěl by přesto cvičit prostě nějaký dřepy, aby se nějak rozvíjel, tak může ty bandáže používat. Ale pokud je nějaký zranění, tak já bych to moc nehradil. Tak se vám postav. Takže takhle to vlastně vypadá, když má někdo namotané bandáže. Veme si normálně pásek, jde prostě pod činku na dřep a dřepuje. A chtěl bych ještě jenom říct něco k pravidlům, že podle pravidel se vlastně ta bandáž nesmí dotýkat nohavičky. Jinak je můžete motat, jak chcete. Klidně od půlky lejtka až ke koulí. Poslední, co patří k vybavení, a je to úplně to nejdůležitější, pokud nemáte drzy. Takže to poslední z vybavení, co vlastně potřebujete, je to úplně to nejdůležitější. Podle pravidel všech úplně asociací silového trojboje, pokud nemáte ty drzy, jsou singlety. Takže singlety, což je vlastně speciální úbor
jsou to vlastně takové drezy, stejně jako zase třeba v cyklistice mají drezy, že jo, předepsaný, tak my máme taky. Je to prostě jenom kus látky, jsou to vlastně takové ty platky z první republiky. Když to řeknu. Takže na koupák si myslím, že to úplně ideální, jo, nejenom na ty závody. Takže tady to je vlastně na ukázku jenom od metalu, jeden. A jich samozřejmě strašně moc dolů a stojí to od 200 až třeba do 3000, jo. Je to na každém. Takže to je tak všechno. A nějak to moc nebudeme do hloubky rozebírat pravidla. Vlastně se to vidět, protože ty jsou všude k nalezení. Jednak vidíte si třeba, já vám doporučuji na voap.cz, tak tam vlastně máte pravidla jednotlivých disciplín. Tak já bych chtěl jenom samozřejmě říct, že možná taky vypadá, ale není mi 30, jako tady Pindovi. Pindovi je 30, mě je jenom 21. Takže samozřejmě pár fajnek si myslí, že jsem 30. Nejsem. Takže, poučíme se s váma po tuto chvíli. Pavel se Pinda, viděli jste vlastně nějaký kecací videoblog. Po tomto úvodním vlogu přijde trénink Moniky Rovný, která je nějaký těžký dřepy a těžký penče v drezu. Takže koukejte se dál. My se s vámi loučíme, takže Pavel se Pinda a za my. Mějte se. Čau. Čau lidi, zdraví vás Paulis, Monča, Carlos a celý Metal Bar, nový bor. Začíme pokračování našeho videoblogu, dneska je sobota 16.2. Přijela Monča, bude nějaký těžký dřepy, trojky, půl dresu a nějaký těžký benče. V tomhle videoblogu vidíte cvičit jenom jí. Nám se nějak nepodařilo to dohromady skloubit na ten týden. Tak tento týden byl ve znamení lehkých protahovacích tréninků, proto nemáme moc materiálu, který by byl prezentovatelný. Stáváme se vlastně zase na příští sobotu, předy Ragaš Rolls, bude to naše zkouše 400. Takže Monča rovná, teďka 170 kg, trojku. Akorát si namotala bandáže, já si trošku pomůžu, nebo Carlos. No, to je hezký dřeh. Nárek, kráne. Jo, pojď. Drzáka, jestli se nejdu zadu. No jak se cítíš, Mončo, jaký to jde dneska? Dobrně. Takže Monča si teďka váže bandáže. A co máš vůbec za bandáže? Jsou tzv. Košňatky. Jsou tzv. Košňatky a ty dřepnou sami. APT, ale nevím přesně ty. Že červeno, černý, APTčka. Nejsou to ty, nejsou to ty, prostě. Já totiž podím moc na rada. No jedno. Pojď pěkně, jo. Pořádný nádej. Aboj se dozadu sebe. Pohodně. Ahoj za ben. To je ono, hezký. Pořádný nádej. Popři se o ten pásek a pojď hezký. Dozadu se dej. To je ono. Pojď pěkně. A pojď ještě jeden, jo, dáš to. To je ono. Ahoj za ben, pojď. Dobrý. Pojď ještě 70. Pojď ještě. Tak co, jaký to bylo? Papír, jo, dobrý, cítím to moc dobře. Je to posraná desítka, to bylo. Cítím to dobře, no. Zároveň nebolej. Tak 90. Jako 190. Jestli teď dám 190 trojků, tak 240 dám. Tak jsi asi nejsilnější trojbojařka v Čechách, no. To nevím, ale... To vím já. Takže Monča pojde 190 kilo, trojku. Neskutečný. Ne, Mončo, pojď hezky. Pěkný to bude, jo? Jako přesně. Papír. Ne, on. A pojď pěkně. Ne, on se jde to zrovna se. Pojď, to je ono. Hezky. Pořádný rady. To je ono. Pojď za mě. A pojď, co se vydáš, pojď, jo? Neboj se, já tě vydám, jo? To je ono. Oh.
když to dělám? Zakončuji, jaký jsou pocity? 190 na hrbu. Je 190, let, co? Dobrý, jo. No, tak si hoď na hrbu to svý břemeno, těžký, tlustý. Jo, tak musíme se aspoň zaspívat, když to nehraje. Žádná musíka. Končím. Já nevím, jak se cítíš. A nechceš zkusit ještě jedničku nějakou? Že Monča s liftem končí, jo? Teď to prohlásila. Jste svědci. Ona se začíná bát sama sebe. Bojí se toho, co bude zvedat za půl roku. Já bojím se, že... Čeho se bojíš? Bojím se... Sebe, no. Bojím se. Zrcadla, když prochází kolem zrcadla, tak radši popraská, protože... Jo, já nebo to zrcadlo. Já to naložím, ne? Tak nám pomůžete zvuku, jo? Já to naložím, říkám. No, oni mě tady hodí, kluci. Takže Monča rovná teďka 210 kg, jde zkusit jedničku v drezu. Jsou si jedničku drezu, takže se koukejte, myslím, že to bude fakt mazec, teďka přijde. Prosím vás, koukejte si to. Tak ještě nám závěrek, Monča, ty mandáže, myslím, že to je pro všechny poučný. Žádná věda prostě, žádný kříže. Ty motáš takhle rovně nahoru, ne? Já to motám takhle rovně, protože se to nikdo rovná. A žádná věda prostě, žádný kříže, nic. Žádný křížení, jo? Žádný kříže, jo. Křížení to jo, to se určitě. Ale to je kříž ve znaku, jo? Pojď atletsky. Pěkný se to bude, jo? A pověď mu za hloubku, kdo se to neboj? Zdraj nádech, to je ono. To je ono. Není to těžký, pojď hezky. Nádech, pověď se ten pásek hezky a pojď se nej dolů. Neboj se toho. Pojď ještě trošku. Pojď ještě. Pojď za mě. Ty zaber, pojď. Tlačil jsi? Ne. Dobrý. Já jsem ani, kdybych tlačil, abys to nezvedl. Výborně, prostě. Zaber, pojď si. Easy, jo. Pojď zaber. Pojď je to na plou odpůra. Pojď. To je těžký. Tento dokument uvidíte na Primazu. Hned po plejtvácích myšocích. Pojď za mě. Pojď, pojď. Zdala všechno? Prosím. Zdala všechno? 115 kg. Monča, dneska konec? Dneska konec. Já tu ještě sprchu. Nebojte, to taky uvidíte. Jste čtvrtý Metal Power videoblog. Loučí se s váma Pavlis, hlavně Monča, která dneska byla v hlavních rolích, a náš předseda Karlos. Čau.
Monča, tak kdyby to žila v pravěku, tak tam mohla lovit mamuty sama. To jsi tam řek, jo? No. Je to pravda? Natáčíš to? Natáčím. Proč to natáčíš to? Já ti říkám. Já tam hodím ty černý šmouhy pak. Chceš se taky rozloučit? Ne. A to tam schválně dám. Jedna nejmenovaná faninka se mě ptala, jestli mám na břiše pekáč buchet, takže já bych to teďka chtěl ukázat a uvíc to na pravou míru. Buchty, jaký svět neviděl. Pravý český domácí buchty.